královská zahrada na Pražském hradě. Belveder, byly letohrády královny Anny. Pražského hradu. A ještě jaký čeky na hradě. Na hradě plném se drála svatého Víta. Pražský hrad ze spodu. A staré zámecké schody. S prvomajovým po starých zámeckých schodech.
Stranské náměstí. Na svatého Mikuláce. Stranská ulička, Stranská věž a Karlův most. Čertovka. Železářství Hurota, kolik od toho přežilo? První republiku, bolševiky a nepřežili po vládu modrých ptáků. Tamhle je, kde stojí to autobus dopravení čeští pánové. Busu Balvan. Tam odsaď mluvil Gottwald.
východní části Václavského náměstí na Můstku. Nahoře je muzeum. A Hradčany. A stoupáme na Petřínskou rozhlednu. Budeme koukat pod sukně. Pohled z Petřínské rozhledny. Jak se hejbá. Asi spadne. Prašná brána. To je Starohezké radnice. Thank you.
Awesome.